pan Svoboda, mě a ještě pár lidí, kteří se zabývají zase středověkým vařením a servírováním, tak to jako svolává, když jsou nějaké příležitosti nebo když je potřeba někde udělat historickou akci, co se týká vaření. Já se zabývám spíš 19. stoletím. Oni jsou zběhlí ve vaření a servírování, tak se tak nějak vzájemně doplňujeme. A my to připravujeme už dlouhou dobu a intenzivně od pátku chystám nádobí a jídla a peču paštěky a další pokrmy. Tak teď můžu sotva popadnout dech, ale myslím, že ohlasy jsou kladné, lidem se to líbí, jídlem chutná a zítra nastane to pravé peklo, když budu muset všechno uklidit, zabalit, naložit a rozjet se domů.